Takže jste Rush Girlfriend, tak já jsem Rush Rika a dneska tu další díl ze hry Lego Ninja Gaiden Video Game Dojo. Ano. A dnes a v minulém díle, no tak jsme právě bojovali proti Mr. Chinovi. Dneska budeme bojovat proti Morovi, ano, prostě vůdce duchů, jo. No a můžeme jít na to dojo, jsem rovnou v lokaci, kde se to dojo nachází, ale budeme muset trošku, tam se to nachází na druhý straně tady té lokace a já jsem to právě na začátku, takže tam můžeme doběhnout, právě se tady Griffina Turnera, kterýho super schopnost je, že umí běhat rychle. Ano, stejnou super schopnost má i Akronix, kterýho dostaneme ale až to v posledním dojo v této hře. A můžeme se tam teda dostat, já samozřejmě, že tam budu. Tak, no a už jsme teda doběhli přímo sem, mějte Stormyrox a pokusíme se to dát na gold. Jo, snad to dám na gold, abychom dostali právě i Mora. Což vlastně, když dáte na gold, tak vždycky dostanete hlavního zápraka, potom ještě dostanete, když dáte na bronzovou, tak třeba na stříbrnu, takže jsem ten jednou postavit. Ale jo, a máme to tady, teda budeme hrát za Zeyna a Anyu. Ano, správně. A tady vidíte Moro, jo. Teď je teda takové, jak kdyby prostě to, teď tam není vidět, ale za chvilku ho uvidíte. Až právě v tom finále. A pokusíme se teda dát zlatou. A teď to vůbec nebude jednoduchý, protože tady je tady to tornádo, který nás může vcucnout, zabít. No a teda jo. Takže tady vidíte teda duchy, jo. Jsou to vlastně na ten stejný styl, vlastně jaký mám i v tom setu s tím robotem, na který jsem dělal recenzi. A teda, potom tady ještě lítají tady tím malý. Jo. Tak no a musíme prostě, stejně jako každý doja, tak dobrý, a musíme pobrat co nejvíc coinů. Samozřejmě, no a už tady jede to tornádo. A to když nás když se do něj dostaneme, no tak to je velmi, velmi špatné. O tolik coinů. Let's go, let's go. Tak, dobrý. OK, super. Oh, tady nahoru běž. Tak a tady si můžu nějaký ty kojníky pohantit. Tady třeba tady to zničíme prostě. Já můžu použít ten atak. Tady, opať. Tak. A s levým myslím, že měl padnout víc coinu a ne, tornádo. Ale dobrý, docela jsme ho obešli. Tak už mám bronzovou, jak vidíte. Tak super. A teda pojď. Máme teda opět nějaký kojníky, jsme si to nahantili. Tak. Super, ještě tady. Tak. Tak kde jste další? A tady jsou. Tornádo. No, vidíte, už to tam Zeyna, prostě to chytlo tornádo. Tak. A ou. Tak, pojď umři. Kámo, nebudeš tady na nás střet, prostě. A teď ti ještě tady ti malý to. Taky tady ty. Taky ne. Tak. Kojiny půjdeme, samozřejmě. Tak máme a ještě jeden. A to s tím vodním spinžicem. Ne, já ho nezabl... Jo, aha, dobrý. Wave 3. OK, tak aspoň doufám, že aspoň se pokusím dát tu stříbrnou barvu. Tady. Tak a další tady ten týpeček, co musí spinovat samozřejmě. To spinuje, abych tě mohl... Jo, dobrý. Ne. Já myslím, že když jsme v tom, že když používáme ten atak, no tak nemůžou na nás prostě to soutočit, ale oni můžou. Kao. Tak pojď. Jo. Dobrý. Je, kao, tolik coinů. OK, tak to máme docela dost. A je to prvé teda třetí wave, takže musíme se ještě dostat aspoň na tu... Dobrý bude, když tu dáme aspoň stříbrnou, jo? Tak. Dobrý. Jo, už máme stříbrnou, dobrý. Tak a ještě nám zbývá docela dost coinů do té zlatý. Tak. Takže a teď ti duchové zase. Tak. Tady je jeden. Tak a... On mi utíká.
si myslíš, že mi utečeš? A další... Protože se musí prostě se tady spinovat. Tak. Pojď. O ne, tornádo jde. Ne. To nedělej. No, umře, abych se mohl potom tady respawnout a všechno to pobrat. Tolik coinů prostě. Vždycky jako poslední zbyde tady ten... Tenhle. A tady máme teda Mora. Přesně tak, Moro, tak pojď. No, dobrý, už spadl, ale dobrý, střel jsem přepnout na Zejna, takže... A on tady je furt to tornádo. A to nebude jako učená, kdy ty pasti prostě... přestaly jak kdyby nějak fungovat, když tam byl už Čen. Kdy to musí prostě být. Tak, pojď. Lej. Tak, pojď. Ukážeme mu začít toho loket. Tam toho rovnou... Nevím, jak jsme mohli zmrazit ducha, ale... OK. Přijde, že jo, oh. Tak počkej, musím ho odehnat. Ono to nezničilo, ten led. Tak a tebe taky zničíme a... Moro, tebe zmrazíme. Ne, nezmrazit, nemůžeme ho. Tak to takhle... Zdrtíme. Tak... Co? Tak se ale jinak teleportoval. Teda... No a kde zase je? Kde zase se Šmoro? Počkej. Ne. No, super. Jsme prostě mrtví. Ale Moro taky. Koukejte. Tady se brání, ale... Spadl do vody, no a... Porazili jsme ho. Jo, dali jsme to, nemáme to sice na zlatý, ale tak to nevadí. Takže, jo, máme tady to dojo Stormy Dogs kompletní. Máme teda jenom dvě postavy. Což je škoda. Bylo by dobrý, kdybychom měli víc, ale máme teda, dali jsme to teda na Silver Medal. A samozřejmě nějaký figurky máme, takže máme teda Bancha. To máme teda Banchu a ještě jednu bychom měli mít. A to je teda Soul Archer, takže jako duch Archer nějak. A teda jsou tu duchové, ještě bychom měli dostat toho Mora, ale to nevadí, já mám když tak na svém hlavním saveu, já už mám na svém hlavním saveu všechny postavy teda kromě zlatého ninji. Ten mi jako jediný chybí. A můžeme se vrátit do ninjaga. No a toto by bylo pro toto video vše. Pokud se vám líbilo, zapomeňte dát like, odběr, napište koment, video, sdílejte všem svým kamarádům. Pokud se další díly z této hry, dejte like. A zatím jako vždy, hezky český, youtubersky. Čau.